Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dnes máme na programu takový first look, takový první pohled na stroj, který se dal získat buď před mnoha a mnoha lety a pak vůbec, anebo v aktuálně obchodní karavaně, neboli převlečeném black marketu, jak chcete. Každopádně T-22 Medium, desítkové, speciálně prémiové, ruské to zařízení. Tady ho máte, toho všáka, a o něm si řekneme pár věcí s tím, že tohle to není recenze, je to prostě skutečně nějaký můj první pohled, já jsem s ním odehrál pár bitev, takže není to zase tak, že bych popisoval jenom čísla z tabulek, ale je to i nějaký můj pocit, co z tohohle vozidla mám. Tak tady za 25 000 bonů se dal koupit tenhle ten fišák v půdní karavaně. Tenhle ten stroj má 100 mm dělo. Je to takové to old school dělo jako na 140 nebo na T-62A s alfou 320 na základní munici Penny 264. Přičem jsou to APCRka. Za mě je to asi přijatelná penetrace, nemám s tím nějak jako zásadní problém. 330 pak máte pene na heatu, takže taková jakoby klasika, i když samozřejmě jsou i stroje, co mají bez problému 340. A to vám samozřejmě na nějaké ty Type 5 Heavy, Mauze a podobně bude se líbit více. Co se týká podobnosti s těmhle stroji, tak to končí v případě poškození za minutu, protože tenhle ten stroj není žádný přeborník na poškození za minutu. Tady vidíte 2560, to je mnohem méně než objekt 140, než T-62A a mohl bych pokračovat dalších X strojů. A co i přesnosti týká se, tak 0.38, ne, T-22 Medium není rozhodně nějaký sniper na dálku. I to trefování za pohybu, kolikrát si tak jako říkám, jestli jezdím v desítkovém ruském metku. Čas zaměření nepovažuji nějak za hrozný, 21 sekundy, tam si myslím, že nějaký zase jako problém není. Když doměříte, tak na nějakou takovou střední vzdálenost trefíte, byť trefování weak spotů, že by tomuhle stroji šlo, to si myslím, že úplně ne. Na rozdíl právě třeba od objekta 140, kterého já osobně mám hodně rád, a tak to budu v rámci tohle prvního pohledu na tenhle ten stroj hodně porovnávat. Já tady nabíjím pod 6 sekund, bez žrádelka, ale se 100% posádkou bratry ve zbraní, mám tady ventilaci v primárním slotu, mám tady nabiják, ale mám tady ještě směrnici, když ji odmontuji, tak to nabíjení 6.16. No, tady už to vidíte, že to je rozdíl oproti třeba té 140. A je to samozřejmě znát v konfrontaci s těmi jinými desítkovými stroji. Ale myslím si, že tohle to ještě není až zase tak katastrofální, daleko horší je sklopení děla. Minus 5 stupňů je vážně ubohých. Myslím, že to má 121 ještě čínská a zkrátka nikdo není horší. A těch 5 stupňů je fakt málo. Kdyby to bylo aspoň těch 6, 7, ale těch 5 stupňů každou chvíli štelujete tank, abyste na někoho sklopili dělo. Možná to bude vidět i v těch replayích. Ale každopádně takové ty mapy jako Redshirt, Westfield a tohle, to nesnášíte, nebo ta čínská bída, to nic toho nechcete. Co se HPček týká, také nepatříte k nějakým velkým přeborníkům. 1900 v základu, já tam mám díky tomu polnímu vylepšení 1940, ale 1900 není opravdu jako nikterak moc. Pancíř, řekl bych takhle, on podle čísel nevypadá nějak extra a on nějak extra není, přesto je to stroj slušně opancéřovaný. Já vám to vysvětlím na tom 3D modelu, teď by to bylo přehnané. Co je, nebo možná zbytečné, co je zásadní, když budete si hrát na sidescrap, budete se uhlovat, tak tady bez problému vás nepřítel bude párat. Ideálně nějakými heaty, sem vám to bude spát. Vy ho ani neuvidíte, teprve budete vytahovat dělo a on vám to bude dávat sem do těch ploch. Myslím si, že kdo má třeba IS-3 a mají rád, tak ví, co je to za bolest pro ten stroj. Mobilita je na první pohled nic moc, 55 km za hodinu, maximálka, to opravdu nepatří mezi to nejrychlejší, to je taková nějaký horší střed, ale je to výkonné, ten stroj má poměrně výkonný motor a ten přepočet koní na tunu je vážně moc dobrý, to je nějaký čtvrtý nejlepší ze všech desítkových medek. A i když nemáte vysokou maximálku,
nebo nějakou hodně vysokou maximálku, tak vy si parádně udržíte tu maximální rychlost, plus i ta akcelerace u tohohle stroje je velmi dobrá, opět uvidíte v těch bitevních ukázkách. Co je bohužel bolest tohohle stroje, tak to je otáčení jak korby, tak věže. Korby to je úplně jako špatné, to je mám pocit nejpomalejší ze všech desítkových medek, a věž ta se otáčí nějak asi tak jako průměrně, v lepším případě průměrně. Maskování máte celkem solidní, já musím říct, že celkem úspěšně jsem nebýval spatřen, až jsem se někdy divil. Typicky nějaká pouštní řeka, tohle stačilo malé křovíčko a opravdu schoval jsem se celkem bez problémů, takže fajn. Bohužel nejde to v ruce s tím dělem, které na dálku úplně netrefuje. Tak aspoň třeba spotíte, nebo si prostě dáte tu jednu ránu a pak zalezete a doufáte. No a z hlediska dohledu 400 metrů, já tady mám tedy 493, ale tak jasně je to díky posádce, je to díky ventilaci, mám tedy ještě optiku v této sestavě v tom sekundárním slotu, takže to vypadá všechno fajn, ale nezapomínejte, má to 400 metrů základu, což je v podstatě pro mě takové jako minimum pro ta desítková metka, je tam už spousta strojů, co má i 410 metrů. Vybavení mám tady, jaké mám, zatím se mi nepodařilo hořet, ale dostal jsem jednou munici, respektive jednou výbuch tanku, ale munici rozbitou jsem měl často, takže raději jsem zvolil tady tu druhou opravanenskou sadu, která si myslím, že docela jsem ji uplatnil. A jinak vidíte, že já tady mám opravy 6.06, takže dalo by se rozhodně lépe. No, munice. Máte celkem 50 kusů munice, což i při tom horším poškození za minutu, při tom horším nabíjení, neznamená, že byste měli té munice nějak hodně, dokážete vystřílet bez problému 20-25 kusů munice za bitvu, když je to nějaká delší bitva nebo něco rozstřelujete, i se můžete dostat celkem do problému, ale tak jako zatím se mi to nestalo, ale nemám odehráno s tím moc. Mám tady 3 Hčka, 12 hitů, stojí to 4800, 320 poškození, nic moc, jaksi poměr, ale zkrátka ty hity potřebujete na ty všechny oblury. APCRK mají krásnou ústovku 1535, takže trefování ebrů a různých skautíků, jo, to vám šmakuje. Ovšem 1100 kreditů za výstřel za 320 se základní municí, to je pěkná bída, a vzhledem k tomu, že tenhle ten stroj vám nevydělá víc kreditů, no tak se připravte, že i tou základní municí tam najednou dáte 25-30 tisíc kreditů za to, a plus ještě opravy vozidla, mám pocit, že to je nějak až 14 tisíc, nejsem si jaká jist. No zkrátka, tohleto bude také taková mírně zatěžkávací zkouška pro vaši kreditovou peněženku. Už jsem zmínil sestavu, mám tady ventilaci, optiku a stabík v té, řekněme, městské sestavě. Tady teď nemám nic, ale chtěl jsem tam dát v podstatě to samé, akorát místo optiky jsem tam chtěl dát kalení. Zkoušel jsem to, také to funguje. Myslím si, že ten stabík, mně nepřišlo, že by to tomu stroji nějak extra zlepšilo ty hodnoty, ale určitě i stabíkem nic neskazíte. No a čtyřčlenná posádka, to už je celkem jasné, co tam všechno budete mít. Jenom výhoda tohle stroje je, že můžete sem přehodit posádku z jiného stroje. Třeba tady objekt 430, uvidíte, že posádka je právě tady v mém T22 Medium. T22 Medium je označováno jako jedno z nejopancéřovanějších medek na svém týru, vůbec ve hře, tak pojďme se na to podívat, jak ono to s tím je. Ta věž vypadá celkem slušně opancéřovaná, ty weak spoty tady v podstatě jako jsou těžko trefitelné, tady vidíte 300, 370, 400 mm, tady je to pěkně jako naúhlované, to ano. Spodek nevypadá nic moc, 200, 220, 227, ten horní plát tady, a spodek 250, 260, takhle. Ten spodek, když k vám je přítel na blízko, tak já mám zkušenost takovou, že to celkem cinká, nevím, jestli to je pod tím úhlem, ono vidíte, že jakmile tady dojde k nějakému takovému jako naúhlování, tak tady na tom vzdálenějším horním plátu je to v pohodě. Tady to začíná být peklíčko, to jsem říkal, že když děláte sidescrap
prostě uhlujete ten tank, tak vidíte, ani 200 mm nepotřebujete na to, aby vás tady nepřítel prorazil, a ono je to dlouhé, ono to zasahuje až dál za ten gunmantlet. Z boku vidíte, nestřelíte na věž, to je asi zbytečné. Co zarazí při, řekněme, podrobnějším ohledání u tohohle stroje, takže má to slabší pancíř tam, kde byste to nečekali. Jasně, tady někdo bude říkat, tady ten vršek té věže, ne, tam mě snad nikdo netrefoval. Proč? Protože se podívejte na ten gunmantlet. 220, 230, 240, pak to tady jde nahoru, ale pak zase 236. Oni tam jsou také ty přechody a pak zase 230, 220. Můžu vám garantovat, že zkušení borci, kteří proti mě byli, tak bez problémů mi to semrvali základní municí. Ať už Cent, AX a já nevím, E5MK, normálně bez skrupulí Leopard, a každou ranou probíjeli. Když ještě navíc jako jste trošku pod úhlem, tak podívejte se na to. Tady není ani 200 mm. Ha! To je sranda. Takže tolik k pancíři tohle stroje. Mapa Himmelsdorf. Říkal jsem o tom gunmantletu. Podívejme se. Kam mi to nacpal? Počkat, jestli... Tak, tady to vidíme. Vidíte to? Cent AX, normálně. Bez goldu a... Pěkně mi vyzdobil tank. Normálně nemá problém. Desítkové metko do okolí toho děla. Já jsem se sám na to tak jako koukal, proto ten pohled. Tak, dáme si standardní rychlost. A pokračuji dále. Jinak mám tady zase toho klienta, u kterého nemám nastaven ten původní, to původní čtyřnásobné zvětšení, takže zase se to tak jako bude hýbat zvláštně. No, tady zase jsme u té přesnosti toho děla, podívejte se na to, kam to letí, 360 metrů, plně doměřeno, dvakrát úplně nad, ani jsem netrefil toho foše, po třetí, rikošet, výborně. Tak a je tady zase ten cent, podívejte se na to, a zase, druhá rána, na druhou stranu. Krásné dva průstřely čisté. 453 poškození a 409. Žádný problém pro toho centa. Vy samozřejmě, i když to poškození nemáte za minutu, takové jako třeba 140, tak si dokážete plus minus něco nastřílet. To ne, že ne. Ale není to takové bombové, no. V rámci tohohle prvního pohledu na T-22 Medium ukážeme si jenom jednu bitvu. Ale myslím si, že snad ukáže, co je tenhle ten stroj zač, čeho je schopen nebo neschopen. Tohle to byla spíše moje reakce, ale viděli jste, že ten kruh nebyl zase úplně tak malý. Hold, ten čas zaměření se projevuje. Nicméně projevuje se i ta rychlost. Neříkám, že bych to se 140 tohle trefil, ale přece jenom šance by tam určitá byla. Využívám té rychlosti a jedu zkrátka tady na tady ten výběžek, nebo na ten balkónek, nebo jak se to dá nazvat. Ale samozřejmě sklopení děla mě limituje, takže já spíš zůstanu tady dole a budu se snažit tady něco produkovat. Bohužel svítím. A ten bečet mě naštěstí nic neudělal, to by bylo už hodně divné, kdyby ano. Každopádně tady koukám, že ten Ebr se tady na mě zasednul a už jsem dostal drivera, výborně, řidič pytli. To je přesně ono, naštěstí mu dávám druhou. Já jsem se spíš bál, aby ten typ 61 mi tam neukazoval svou pravou tvář, což mi nakonec ukázal a přesně trefil mě někam do pásu. Takže nebudu používat opravy, spíš si trošku zajedu, abych změnil pozici, prostě zkrátka, abych byl aspoň o metr jinde. A tady přijel ten Indián, na něj si věřím, ale samozřejmě ne, když tam je typ 61 a předpokládám, že na tom K5 bude někde strv. Já tady přebím na... Ten heat, chtěl jsem si být jist, že toho typa dostanu, no samozřejmě Ebra tím heatem asi trefovat, to je holý nesmysl.
Nicméně ten Indián mě hodně láká, říkám si, třeba už to setrvo, jako buď to jsem nekouká, nebo tam vůbec není. Takže do Indiana jednou za 306, to mě cinknul, dobře, to jako by asi tak mělo být, aby byl vesmír v pořádku, jenže dostal jsem od typa a munice. No, a přesně ono. Setrv už mě začíná trefovat, takže rychlá couvačka, co to jde? Ono to zase až tak nejde. Tiger 2 mě ještě dal, aha, APCRkem, výborně. Takže teď už musím zdrhnout rozhodně z téhleté pozice, dostal jsem tady nasekáno. Ještě jedna rána a to bylo asi od toho Indiana, ale já mu aspoň oplatím jeho troufalost. A vidíte, jak moc jsem si musel vyjet, abych na něj sklopil. Takže alespoň takhle, další rána a dodělávám tohleto osmičkové, velmi bídné metko. Takže to nemůže být určitě nějaká ukázka toho, jestli je tenhle ten stroj skvělý nebo ne. Protože Indian to je smutné vozítko. No ale já tady samozřejmě v tomhleto matchmakingu, kde jsem tady jedna z mála desítek, respektive teď už jsem tady jedna ze dvou žijících a jedna ze tří původně, protože protože to už zamávalo všem. No a co teď dělám? Teď se úplně stahuje a já nepojedu na ten střed, protože tam je to za mě zbytečné. Já nemám sklopení děla a co bych tam asi tak jako prováděl. Takže já jedu pomoct tamhle, řekněme té tomu levému křídlu, prostě té jedničkové lince. To VKBčko tam se drží zuby nechty, tady napravo ten Gsor s tím Sotrv, nevypadá to, že by nějak jako vyvíjeli další větší aktivitu, tak já využívám té mobility, která je fakt jako dobrá, říkám, ta maximálka není bukví co, ale udržíte si tu rychlost i v terénu a celkově pak ty přesuny jsou v pohodě. Nevadí vám nějaké překážky, prostě nějaké ploty, něco takového, co srazíte. Jedu tady úplně obloukem, abych nebyl spotnut, navíc myslím na to, jestli tady na balkonku není třeba ML2, jo, někdo tam mohl vyjet, E75, bůh ví kdo, nechci být spotnut. Takže mířím tak, abych si na to pročetl, pak mohl troufnout a zároveň mě nepřítel ještě předtím neobjevil. Samozřejmě já jsem se snažil ujet tak, aby nepřítel vůbec nevěděl, že jsem se, nebo že jsem se začal přesouvat a to je vždycky ideální, když máte takovouhle možnost momentu překvapení. Koukám, jestli tady to Progetto, pak si říkám, já tady zůstat nemůžu, někdo tam vykoukne na tom balkonu a na té skále a já budu v loji a tady Progetto, takže rychle couvačka. Artina také zafungovala moc pěkně a já tady díky reloadu neudělám nic, ale díky tomu, že jsem mě takhle naklopil, nebo nastavilo to, protože to, tak já jsem ho tam hítem dodělal. Dobrá, tak 8-6, ale na hábka vůbec nevedeme, takže já se budu chtít přesunout trošku dopředu. Chvilku to trvalo, ale ten háčko se tady rozhýbalo, zničilo tu E75 a vyjelo na něj to VZ-to. Já pořád se nechci nechat spotnout a mám tam nabitý hýty. Protože tady opravdu s tím APCRkem bych těžko tomu Číňanovi něco dělal. Rychle už zajíždím za skálu, protože si říkám, on si to nenechá líbit. A myslím, že za chvilku tady proletí jedna rána. Jo, teď už myslím, že teď to za mnou bouchlo, že tam něco trefilo hlínu nebo skálu. Takže moje úvaha byla správná. No ale vyplatilo se, ta mobilita v tomto případě zafungovala, nepřítel možná vůbec ani netušil, že bych se tak rychle mohl sem dostat. Samozřejmě to proč, že to je mohlo informovat, o tom žádná. Ještě navíc, jak to VZ-ko bylo takhle směrem dolů čumákem, tak to samozřejmě pro ty hity ještě lepší bylo. No a teď už jenom, jak se říká, dočišťovací akce, ovšem ono to nebude jen tak, protože CTRV změnil pozici a šoupil se směrem k bázi. To jsme ještě nevěděli a pak je tam ještě typ 61. Tady každá rána, co nedostanu, dobrá, protože hápek mám skutečně už pomálu. A pro toho typa jsem na dvě rány, když mě dá ještě Artina, tak jsem pro ní tak na jednu bez problému. Snažil jsem se vyhnout tomu Sutterv, které jsem pořád si říkal, že je na tom K5. Teď mě tady netrefil typan a já si dám tu práci, abych ho trefil, což se také děje. Za 368 pěkný roll, ale tady v této chvíli mi to bylo jedno. Naštěstí škoda T56 zafungovala skvěle, trefila toho typana. A můžeme tady už objevovat neobjevené, což je Sutterv.
Tak, koláč se zmenšuje, já tam to strvo trefuji. Ještě jednu ránu mu dám, no minimálně ten track bych mu rád dal. Ještě to bylo s poškozením, i když ty roly 294, 305, nic moc. Tady už nevím, kam to vůbec letělo. A teď ho nestihnu, nebo stihnu. Teď už to bylo bez poškození. Bohužel naši nemají moc hápek a nějak se k tomu nemají, takže já to tady budu ještě chvilku zkoušet a pak pojedu. Trefím tady Artinu, kterou tady Gusor objevil, ale pořád Švéd nikde. Až tady se nakonec IKEA objeví a doměřuju. A mám čtvrtý kill a nakonec takové, řekněme, docela na začátku nemoc bitvy, kdy jsem tam dostal neskutečně nařezáno a odešel z 500 se 600 hápky, tak nakonec jsem tomu týmu nějakým způsobem prospěšný byl, a to spíše tou mobilitou. Ne nějakým poškozením za minutu, ne nějak přesností děla, ale tou mobilitou. Pancíř také, jako viděli jste, že i v takovém matchmakingu proti osmičkám musíte se bát. Tady to je mapa Útesy, skončil jsem s tankistou druhé třídy, skončil jsem s velkou ráží, a nakonec 5084 poškození, 4 kg 1031 base expu, takže marné to nebylo, víte, že jsem tam udělal to projeto, to bylo u nich nejlepší. Satero se jaké pěkně zastřílelo, druhý Emil u nás 2400, takže nakonec jsem asi splnil tu úlohu danou tím matchmakingem. Ekonomický výsledek, tady to máte, když odečtete odměnu za plnění misí a akcí, tak je to minus 15 000, no. Samozřejmě, když si vezmete, že já jsem vypálil 30krát, tak hold to, ta munice i tak by stála třeba 30, já nevím, 33 tisíc. Bylo tam pár hitů, ale opravdu pár, a jich tam mám celkem 12, to si myslím, že je tak ekonomicky únosné. No ale prostě stojí to. Takže otázka za, ne za milion, ale za 25 tisíc bonů, vyplatí se tady tenhle ten stroj? Vy víte, kdo na mě koukáte delší dobu, že já nemám rád tady tu otázku, jestli se vyplatí. Protože vyplatit se může tak jako prémiové vozidlo, ale vozidlo, které je prémiově neprémiové, to znamená nevydělávám kredity navíc. U něj je to čistě o tom, jestli je ten stroj lepší třeba než to, co máte ve stromu. Nemyslím. Je to něčím zajímavé? Nemyslím. Chcete to do sbírky? Pak není o čem. Samozřejmě 25 000 bonů je balík. Takže je to skutečně na vás, jestli chcete mít něco, co je nějakým způsobem jiné, zvláštní, nebo spíš vzácné, když ta vzácnost teď samozřejmě s takovouhle akcí klesá, ale ano, pořád to bude něco, co normálně si nevyxpíte. Ale rozhodně to není tank, který byste nějak jako museli mít, a plus ten pancíř, no, je to hodně na zamyšlenou, myslím, že takové 430 účko vám toho pocinká nakonec v reálu více. Ale třeba jsem měl jenom smůlu a najížděl jsem do situací jako jantar a prostě pak jsem schytal bídu. To je všechno možné. Tohle to nebyla recenze, skutečně takový první pohled na tenhle ten stroj. Napište do komentářů, jestli vy jste si tenhle ten stroj koupili, jestli máte s ním nějaké jako jiné pocity než já, než že to je prostě rychlé, ale zase dvakrát to úplně netrefuje a rozhodně to není nějaké neprůstřelné, nebo jestli jste vůbec o tom neuvažovali, nebo jestli jste o tom uvažovali, a nebo jestli jste tenhle tank potkali proti sobě a jak jste si vedli v tomhle tom pomyslném souboji. Dobrá, to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se a pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, zazdílet a tak dále, a tak dále. Díky. Budu se těšit u dalších videí podobných, ale spíše hlavně u recenzí replayů či návodu z vodka.